Ten house. Pak bude vyloučeno. Není. Ale jdu tam ty psi už. Tak mi tam padám tež. Zatím je Česka v těch křevích, tak to je jedno. Rvom rychle těž tam. Ne, ser už. Škola ti to šestí, ti je vnoutrý času. Nás budou střílet kam za to. Škola jeden. Ser, nejdou? No, tak já jdu do prostředu, ale vy si ryby. Ne, já můžem zmluvit. Tam se dá, jo. Ano, už tam jde, on má tu harpunu, tady má cenu. Já je. Já jdu se mezi tím lovit. Ale pozri, on to, ne, on to nebere zatím, tak já mu to zoberám. Jo, tak však to vem. Já, nezobral to. Okay. Modrá sniperka u mě? Nemám to pořádně. Na to vezmu možná proto potom. Ty máš prut? A ten to mám v co? Slurfish to našel tento. Mám jenom jednu flaperku kam. Já mám tě. Pojde za. Jo. Dobra, na apel, sam, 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 sam. Ne, on to chce, to je jeho, to je jeho, come on. Daj mu to. Na, zober ten flopper, jo. Zeberem ti metry. Dobre. Mám tri velké, tri malé a dva velké. Ok. Máš brip. Budem se full. Máš do brokovnice? Počkej, volá mi frérka. Ano, Lastra? Ahoj. No. No, len to, len s tím pípaj, normálně. Normálně, hej, hej. Dobre? Len keď bude nákup na 20 eur asi, takže nie. No ale toto. Dobre, teším sa, jo? Dobre, veď to čo tebe sa bude, to čo uvidíš, ďakujem, jo. Jo. Dobre, ahoj, to rozkám. Jo. KitKat a čo? Možno skvěl... To je jedno, hej, môže byť, jo. Ne, a nie takú týčinku, možno nejakú takú celú čokoládu. Ale to je jedno, Lastra, to je jedno, to môže úplne byť. Uvidíš ty, dobre? No, dobre, ďakujem. Normálnu mliečnú. Hocičo, Lastra. Hocičo, hej, naozaj. Áno, kľudne, hocičo. Dobre. Oni... Dobre, mne to nebaví, kámo. Dobre, čau, Lastra. Čau. Videl som to, kámo. Dobre, prosím te, ja jdu poslať replay, mne to nebaví, nic očuraci. Ja. Nebaví mne to. Kde sú replay, tady to skurvené hře. Běž se fajtit, ne, grifuj. Ne, kamo. Jenom tam zůstaň a grifuje prostě. Já nemám tolko nábojů. No, ale až nebudou chtít dotetit, tak jenom střílej, jako, jak prostě, grifuj hru. To se taky, dobré, toto určitě si natoč. Já nevím, jak to mám udělat. Tak já to natočím. Jo, dobré.